velkou hrdostí a radostí vám chci představit trenéra Luboše Hrouska a jeho asistenta Karla Hrouska. To je noční můra každého hokejisty. Já znám ty psychopaty oba. S nikým se nebudu týkat a už vůbec nebudu nikomu říkat Burštíku. Jo, já jsem Burštík. Čí to je? Moje kouzel, vole. Ty úchyle. Jsem ti chtěl říct, Luboši, že v té kabině jsem jako vůbec nemluvil špatně. Jsem rád, že se mnou zase mluvíš, Fanto. Ředitelka Slavie je tady pracovně. To je dneska. Protože my jsme... A je to tady. Line 2. Už brzy na televize Seznam.cz.